Opakování, sčítání a odčítání, strana 7, cvičení 5, přečteme si zadání. Vyřešte slovní úlohy, k zadání vytvořte další úlohy a vyřešte je. Tak na to bychom neměli zapomenout, takže si to tady trošku podtrhneme a jdeme pokračovat. Přečteme si slovní úlohu. Závodník z Německa, německá vlajka, uběhl závod přesně za jednu hodinu. Závodník z Rakouska, rakouská vlajka, byl o dvě minuty rychlejší než závodník z Polska, polská vlajka. Závodník z Polska byl o tři minuty pomalejší než závodník z Německa. Zde máme otázky, jsou čtyři, no a my se pustíme... Do zápisu. Tak, vezmeme si sešit, linky nám naskočily a jdeme psát zápis. Budeme to brát od začátku. Závodník z Německa, uběhl závod přesně za jednu hodinu. Závodník z Německa to můžeme zkrátit jakože Němec. Němec s velkým N, Němec a jednu hodinu. Jedna hodina. Dáme to tady i s jednotkou. Závodník z Rakouska byl o dvě minuty rychlejší než závodník z Polska. Hm. Tak tady bych to asi radši přehodil, protože závodník z Polska byl o tři minuty pomalejší než závodník z Německa a to by mělo v zápise předcházet. Takže závodník z Polska, to je Polák. Polák. A jak to bylo s Polákem? Byl o tři minuty pomalejší. Takže o tři minuty min. A teďka pomalejší. To je více nebo méně než závodník. Čili v běhu, když je někdo pomalejší, tak mu to trvá déle. Takže to je o tři minuty více. Tak. A než ten. Němec. No a vrátím se k tomu závodníku z Rakouska, to je Rakušán. Ra k. -šán. No a co je s ním? O dvě minuty rychlejší, takže o dvě minuty min, zkrátka minuty, rychlejší než závodník z Polska. Takže co to je rychlejší? Je o více nebo o méně. Když je někdo rychlejší, tak mu to trvá kratší dobu. Takže to bude o dvě minuty méně, méně než závodník z Polska. Tak to by byl. To by byl zápis. Vzal jsem si pravítko. Ten zápis pěkně Trhnu podle pravítka, no a jdeme pokračovat. Vememe si úkol A. Přečteme si a uvědomíme si, co máme počítat. Za kolik minut uběhl závodní, závod závodník z Německa. Takže pozor, za kolik minut. Tady to máme v hodinách, takže my víme, že jedna hodina rovná se kolik minut... Ano, 60. 60 minut. Čili závodník z Německa, Němec, uběhl ten závod za 60 minut. No a já jsem tady napsal jenom výpočet, vy doplníte i odpověď, na kterou se podíváme. Ano, závodník z Německa uběhl závod za 60 minut. Doplníte tam pěkně odpověď a my se podíváme na Bčko tak. Za kolik minut uběhl závod závodník z Polska? Polák o 3 minuty více než Němec. U Němce víme, že to běžel jednu hodinu, což je 60 minut, takže 60 a o tři více. Plus o více znamená přičítat, plus 3 rovná se 60 Tři. Takže Polák běžel závod 63 minut. My máme výpočet, a vy tam doplníte ještě odpověď, na kterou se podíváme. Ano, závodník z Polska uběhl závod za 63 minut. Příklad máme také správně. Nyní si ukážeme výpočet C. -čka. Za, C. za kolik minut uběhl závod závodník z Rakouska? Podíváme se do zápisu. Rakošán o dvě minuty méně než šipka směřuje k Polákovi. Takže Polák, to jsme zjistili před chvílí, 63. O méně znamená minus dvě, rovná se. 61. Takže Rakušanovi závod trval 61 minut. My jsme si ukázali výpočet, vy doplníte i odpověď. Ano, závodník z Rakouska uběhl závod za 61 minut. Výborně. Tak a poslední otázka. Jaké bylo pořadí závodníků v cíli? Tak nejdříve porovnáme všechny výsledky. Takže to vememe od nejmenšího 60 je menší než 61 a to je ještě menší než 63. Takže napíšeme stupně vítězů. Na prvním místě se umístil závodník z Německa. Němec. Tak. Na druhém místě se umístil, to je 61, Rakušan. Rakušan. A na třetím místě se umístil závodník z Polska. Polák. Takže to můžete, odpověď můžete napsat takto, jako stupně vítězů a nebo můžete napsat odpověď. První doběhl závodník z Německa, druhý doběhl závodník z Rakouska a třetí doběhl závodník z Polska. Tak, slovní úloha. Vypočítaná, my jsme si ukázali výpočty, vy u svých slovních úloh nikdy nezapomeňte dopsat i odpověď.